Ilumináti. Ilumináti představují neviditelnou sílu, která tichým nenápadným způsobem formuje svět a ovlivňuje rozhodnutí mocných. Jejich přítomnost se odráží v symbolech, událostech a mocenských strukturách, které propojují historii, politiku a kulturu do spletité sítě, jež zůstává většině lidí skryta. Oficiální historie říká, že ilumináti vznikli 1. května 1776 v Bavorsku a založil je Adam Weishaupt, profesor práva, který chtěl vytvořit tajnou společnost založenou na rozumu, vzdělání a osvobození od vlivu církve a monarchie. To je doložený fakt. Fungovali tajně, měli vlastní hierarchii, krycí jména a postupně pronikali do dalších spolků, hlavně mezi zednáře. O několik let později byli zakázáni a oficiálně rozpuštěni. Tady končí učebnice dějepisu. Jenže konspirační teorie tvrdí, že tímto celé teprve začalo. Zajímavé je, že právě rok 1776 je zároveň rokem vzniku Spojených států amerických. To je zajímavá náhoda. Pro zastánce teorie o iluminátech je to první velký bod. Když se podíváte na americký dolar, najdete tam pyramidu s okem a nápis Novus Ordo Seclorum, tedy nový řád věků. Oficiálně jde o symbol nové éry a boží ochrany. Neoficiálně je to podle mnohých jasný odkaz na nový světový řád. Oko, které všechno vidí, pyramida symbolizující hierarchii moci. Konspirační teorie tvrdí, že ilumináti nebyli jen malý filozofický klub, ale začátek dlouhodobého plánu. Plánu, který měl postupně pronikat do bankovnictví, politiky a médií. A právě finance jsou podle těchto teorií klíčem ke všemu. Jména jako Rothschild nebo Rockefeller se objevují velmi často. Faktem je, že tyto rodiny měly obrovský vliv na světovou ekonomiku. Konspirace tvrdí, že právě přes centrální banky a finanční krize lze ovládat státy bez jediné vystřelené kulky. Jedna z nejtemnějších částí moderních konspirací o iluminátech tvrdí, že jejich skutečná moc nespočívá jen v penězích nebo symbolech, ale v řízení globálních krizí. Podle těchto teorií nejsou války, teroristické útoky ani pandemie čistě náhodné historické události, ale nástroje k přetváření světa. Konspirace říká, že krize vytvářejí strach, a strach umožňuje zavádět nové zákony, nové technologie dohledu a nové formy kontroly, které by v klidné době veřejnost nepřijala. Někteří lidé tak interpretují například války na Blízkém východě, rozšiřování bezpečnostních opatření po 11. září nebo globální pandemii COVID-19 jako události, které zásadně změnily fungování světa a posílily roli států i nadnárodních institucí. Neexistuje důkaz, že by tyto události plánovala nějaká tajná organizace jménem Ilumináti, ale právě rozsah těchto krizí a jejich dopady na svobodu, ekonomiku a každodenní život jsou tím, co udržuje tyto teorie při životě. Pro zastánce této představy totiž není důležité jen to, co se stalo, ale komu to nakonec přineslo největší moc. Další silná část konspirační teorie o iluminátech se točí kolem toho, že mnoho celebrit údajně veřejně ukazuje jejich symboly přímo před očima milionů lidí. Pokud se podíváte na hudební klipy, módní focení nebo vystoupení na velkých show, často tam uvidíte zakrývání jednoho oka, ruce tvořící trojúhelník, motivy pyramid, vševidoucí oko nebo černobílou šachovnici. Konspirátoři tvrdí, že to nejsou náhodné estetické prvky, ale záměrné signály příslušnosti k elitní skupině. Jména jako Beyoncé, Jay-Z, Rihanna, Lady Gaga, Madonna nebo dokonce Kanye West se v těchto teoriích objevují velmi často, právě kvůli vizuální symbolice, kterou ve své tvorbě používají. Oficiálně jde o umělecký styl, marketing nebo práci s provokací a mystikou, která přitahuje pozornost. Jenže pro lidi, kteří věří v existenci iluminátů, je opakované používání stejných symbolů důkazem, že nic z toho není náhoda. Tvrdí, že celebrity fungují jako veřejná tvář systému a že symboly jsou jakýmsi skrytým jazykem moci, který většina lidí ani nevnímá.
Podle jedné z moderních konspiračních teorií nejsou celebrity jen baviči, ale nástroje k ovlivňování společnosti. Tvrdí se, že díky obrovskému dosahu na sociálních sítích, v médiích a hudbě dokážou formovat názory, trendy i hodnoty milionů lidí, aniž si to většina publika uvědomuje. Když slavná osobnost podpoří určitý názor, životní styl nebo politické téma, může tím výrazně ovlivnit veřejné mínění. Zastánci této teorie říkají, že právě proto jsou některé hvězdy tak silně propagované, protože fungují jako prostředník mezi mocenskými strukturami a běžnými lidmi. Když se přesuneme do moderní doby, začíná to být ještě zajímavější. Ilumináti jsou často spojováni s nejbohatšími rodinami světa, například Rothschildy nebo Rockefellerovými. Faktem je, že tyto rodiny měly a mají obrovský finanční vliv. Konspirační teorie tvrdí, že právě finanční systém je hlavním nástrojem kontroly. Dluhy, centrální banky, ekonomické krize. Když přijde krize, běžní lidé ztrácejí práci, ale ti nahoře většinou ne. Skupina Bilderberg je reálně existující každoroční setkání politiků, bankéřů, šéfů velkých korporací, technologických firem a dalších vlivných osobností z Evropy a Severní Ameriky. Jednání probíhají za zavřenými dveřmi a bez přímého mediálního přenosu, což je hlavní důvod, proč kolem nich vzniká tolik spekulací. Oficiálně jde o neformální diskuzní fórum, kde si vlivní lidé vyměňují názory na globální témata, jako je ekonomika, bezpečnost nebo technologie. Konspirační teorie však tvrdí, že právě zde se v zákulisí rozhoduje o budoucím směru světa a že jde o jednu z klíčových platform globální elity. Případ Jeffreyho Epsteina se stal pro mnoho lidí jakýmsi důkazem, že existuje něco mnohem většího pod povrchem. Epstein byl finančník bez jasně vysvětlitelného zdroje obrovského majetku, přesto měl kontakty na prezidenty, členy královských rodin, miliardáře ze Silicon Valley i špičkové vědce. Jeho soukromý ostrov se stal symbolem údajné zvrácené elity. Když byl zatčen a obviněn ze závažných trestných činů, očekávalo se, že začne vypovídat. Jenže krátce poté zemřel ve vězení. Oficiálně šlo o sebevraždu, ale v noci jeho smrti nefungovaly kamery a dozor byl podle zpráv zanedbán. A právě tady začínají konspirace. Někteří lidé tvrdí, že Epstein nebyl jen jednotlivcem, ale prostředníkem mezi vlivnými lidmi a že měl kompromitující materiály, které mohly zničit kariéry a destabilizovat politické struktury. Objevují se teorie o vydírání, tajných nahrávkách a síti, která sahala mnohem dál, než se veřejnost dozvěděla. V extrémnějších verzích se jeho případ spojuje s představou globální elity, která si navzájem kryje záda a eliminuje hrozby, pokud by mohli odhalit systém. A právě tady někteří konspirátoři vkládají do příběhu Ilumináty jako neviditelnou strukturu nad všemi těmito jmény. Je důležité říct, že neexistuje žádný důkaz, že by Epstein byl členem nějaké organizace zvané Ilumináti nebo že by jeho smrt byla součástí řízeného spiknutí. Ale kombinace jeho kontaktů, rozsahu případu a podivných okolností smrti vytvořila jednu z nejživějších moderních konspiračních teorií o tajné elitě, která si chrání vlastní moc za každou cenu. A právě proto se jeho jméno objevuje pokaždé, když se mluví o zákulisí globální moci. V konspiračních teoriích o iluminátech se často zmiňují podivná úmrtí celebrit, která zůstávají zahalena tajemstvím a vyvolávají otázky. Michael Jackson veřejně kritizoval hudební průmysl a mluvil o temných věcech, které se v zákulisí dějí. Jeho smrt byla oficiálně způsobena předávkováním léky. Přesto část veřejnosti věří, že věděl příliš mnoho. Prince, který náhle zemřel po nečekané předávce analgetik, nebo Whitney Houston, která byla nalezena mrtvá ve vaně za podivných okolností. Další případy zahrnují Aviciiho, který zemřel mladý a jeho okolnosti vzbudily spekulace o tlaku hudebního průmyslu, nebo Chester Benningtona a Chrise Cornella, jejichž sebevraždy byly interpretovány jako příliš brzké odchody lidí, kteří možná věděli nebo viděli něco, co nemělo vyjít najevo. I když pro tyto události neexistuje důkaz, že by byly řízené nějakou tajnou organizací,
Konspirátoři je často spojují jako součást vzorce náhlých úmrtí lidí, kteří stáli v cestě mocným nebo měli přístup k informacím, které by mohly ohrozit elitní síť. Další vrstva teorie o iluminátech mluví o novém světovém řádu, tedy o myšlence globální vlády, která by sjednotila svět pod jednou strukturou moci. Někteří tvrdí, že globalizace, technologické sledování a kontrola informací jsou kroky tímto směrem. Faktem je, že dnes jsou data obrovskou mocí. Algoritmy rozhodují, co vidíme, co si myslíme, koho sledujeme. Konspirační teorie tvrdí, že kontrola mysli dnes neprobíhá přes rituály, ale přes obrazovky. Ilumináti zůstávají symbolem tajné moci a vlivu, který přesahuje historii a proniká do moderní společnosti. Jejich příběh spojuje symboly, události a osobnosti do temné sítě, která fascinuje a zároveň zneklidňuje. Přátelé, jsme na konci videa, doufám, že se vám toto video líbilo. Určitě mi napište, jaké téma chcete rozebrat příště. Nezapomeňte dát odběr, ať vám neuteče žádné video. Budu ráda za like, koment nebo sdílení. Tak zase příště.